Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa, ve kterém pokračujeme v téhle mini představující sérii na Super Summer roku 2019. Soutěž, ve který to budeme řezat, aby pořádně vystřelili bicepsy na dobrou letní formu, abyste se nemuseli za sebe stydět na koupálkách, protože každý chodíme na koupálka, já teda ne, ale prostě formu chci mít. A budeme v téhle soutěži hubnout. Byla to i některá otázka v minulém videu, jestli to třeba nebude nabíračka, proč třeba někdy nebude nabíračka a tak dále, tak dále. V tyhle soutěži budeme pouze hubnout. Bohužel nebudeme nabírat, protože to se blbě hlídá, to se blbě koriguje a věřím, že hubnutí potřebujeme pravděpodobně nejvíc, ale každopádně já vím, že někteří z nás bychom potřebovali nabírat, ale omlouvám se vám, protože prostě teďka tahle soutěž bude pouze na hubnutí. Tohle video tady hlavně bude o tom, jak se přihlásit na VIP, anebo jak se vlastně celkově přihlásit do tyhle soutěže. Taky vás to zajímalo a mě samotného to taky zajímá, to byste se jako divili, jak mě dalo zabrat, vymyslet nějaký takovýhle postup. Není to asi úplně nejlepší postup na světě, nejlepší postup na světě by bylo, že byste se mohli zúčastnit naprosto každý a neplatilo se vůbec nic. Moc se omlouvám, ale prostě tohle není ten případ. Takže já potřebuji mít někde nějaký prostor, kde budu mít vaše fotky, kde si vás budu moc pohlídat, kde si vás budu moc kontrolovat, že nepodvádíte a budu vás mít pěkně na jednom kupě s tím, že budu admin a budu vás pěkně ovládat ty vaše příspěvky. To znamená, že bude potřeba, abyste byli na VIP webu, který se brzo spustí během pár dní. Musí se to bezpodmínečně stihnout, do začátku soutěže to prostě bude. VIP web bude stát přibližně 150 korun měsíčně. Tahle soutěž potrvá něco málo přes 4 měsíce. Celkem s přihlášením i nějakým vyhlášením soutěže a tak dál. Takže vlastně mě napadlo úplně jednoduše skloubit tohle dokupy, abyste vy vyhráli, abyste vy dostali něco zadarmo, abyste měli zároveň levnější ten web. Takže mě napadlo, že skloubíme tohle dohromady, dostanu vás na VIP web, zaplatíte nějakou cenu, zaplatíte to se slevou, vy vlastně tam dostanete sami o sobě content ohledně hubnutí, ohledně minutek, ohledně receptů, ohledně streamů, ohledně webinářů, ohledně fora, kde budu odpovídat na vaše dotazy, budete tam prostě mít všechen content, který budou mít normální členi na VIP. Zároveň dostanete slevu na půlroční vstupný, půlroční vstupný normálně by stálo asi teda za 6 měsíců asi 900 korun, tyhle ty lidi, kteří se zúčastní soutěže, budou mít slevu na 600 korun na VIP web, což bude vlastně jediná podmínka tyhle soutěže. To znamená, že jakmile tohle využijete, stanete se vlastně účastníky téhle soutěže a vy vlastně můžete být na VIP webu v rámci možností, prostě jak budete potřebovat a zároveň se zúčastnili soutěže. Já samozřejmě vezmu nějaký tyhle peníze z toho na výhry pro vás, který rozdám 5 z vás, zároveň budu držet chod webu, zároveň budu držet práci v ostatních na tomhle VIP webu a přijde mě to jako velmi rozumný a ne nijak drahý nebo závažný rozhodnutí či vstupný. Vím, že to třeba není nejlevnější, každopádně ty ceny, které vracím a ten čas, prostě, který se okolo toho bude dělat, taky prostě není zadarmo, takže doufám, že to pochopíte a doufám, že se i tak zúčastníte, protože se budu těšit a udělám všechno v mých silách, abyste zhubli, aby jsme to vyrýsovali, jak už jsem říkal v minulém videu, aby jsme snížili procento tukové tkáně v naší celé České republice. Takže úplně jednoduše, jakmile se dostanete na VIP s tohle slevou přibližně za 600 korun na půl roku, soutěž bude trvat přibližně asi 3-4 měsíce, takže to úplně v klídečku stihnete, dostanete ještě něco navíc. Všechen content tam budete mít a zároveň bude nějaká podmínka toho přihlášení, že tam bude vytvořený vlákno na forku, bude tam ještě přesně znovu popsaný, neberte to jako, že teďka podle tohohle videa to už musíte vědět, ale bude tam přesně všechno vysvětlený, bude tam ukázaná názorně fotka, bude tam ukázaný názorně všechno, co tam popsat. Takže bude tam pravděpodobně třeba jméno, věk, já nevím co, odkaď jste, jak dlouho cvičíte a prostě potom fotka, kterou si ukážeme na konci tohohle z toho videa. Zároveň, jakmile se tam v prvních startovacích registračních 14 dnech před soutěží přihlásíte, budete si tam všichni moc radit, můžete tam moc dělat, co chcete, já to zamknu a po 3 měsících tam znovu ukážeme tuhle tu porovnávající fotku, kterou prostě potom si my všichni vezmeme, tady ta naše celá parta znova je vyhodnotíme a určíme top 5, který dosáhli nejlepšího progresu. Tohle je důležitá otázka, kterou jste psali někde v minulém videu. Nepůjde o to, jak bude dobrá výsledná forma, kdo nakonec prostě bude vypadat nejlíp, ale kdo udělal největší pokrok. Protože tohle dává teďka šanci úplně naprosto všem. To znamená, že se může zúčastnit 150-kilový kluk, 150-kilová holka, může se zúčastnit i třeba 70-kilový kluk, který to prostě vyřeže o 10 kg a bude to parádní změna na
nabere nějakou svalovou hmotu, nebo třeba nějaká holka, která zhubne 20 kg nebo 30 kg a bude to taky vypadat výborně. Takže šanci mají opravdu všichni, nejen ty, co cvičej nejdýl, už vypadají nejdýl a prostě porazili by nějaký ty, co teprve začínají. Takže tohle soutěž má šanci, v téhle soutěži má šanci i pokročilej, i začátečník, i středně pokročilej, i profík. Prostě může se zúčastnit úplně všichni, kdo se dokáže nejlíp proměnit, prostě zlepší držení těla, zlepší svalovou stavbu těla a pravděpodobně, co bude nejvíc vidět, zhubne v některých partích, tak my to vyhodnotíme jako nějakých top 5 nejlepších a z těch top 5 nejlepších potom vy budete hlasovat, kdo si odnese 5., 4., 3., 2. a 1. místo. Všechny tyhle ty lidi potom i s některýma z vás budou pozvaný potom na tréninky, na závěrečnou akci, na vyhlášení, rozdáme ceny osobně, pogratuluju vám a bude to snad doufám výborná motivace pro vás, pro všechny se sebou něco dělat, zvednout ten zadek z gauču a pořádně začít makat. Jo! A potom vlastně už budete jenom makat, já se vás budu ze všech svých sil snažit motivovat, pomoct vám, jak to jenom zvládnu. Pokud byste samozřejmě chtěli prostě na tom spolupracovat se mnou i v rámci coachingu, není vůbec problém, klidně už můžete začít pomalu psát a ještě teďka vám teda ukážu, jak přibližně se budeme fotit, abyste to věděli, abyste měli představu. Sakra, teď to přijde, ukázka mýho pupku. Teď to nejtěžší pro mě, ukázat svůj pupiček. Takže lidi, přibližně takhle nějak budou vypadat ty fotky, budeme fotit fotku zepředu a budeme fotit fotku zezadu. To budou takový startovní a potom i finální fotky, které budou na konci. Takže za prvý, to bude důležitý, v té místnosti, které se vyfotíte, na světlech, ve kterých se vyfotíte, mělo by to zůstat stejný. Nehrajte si se mnou, já poznám ty fintičky, já umím poznat, že když se vyfotíte ve světle, na dobrým, kde vám vylezou břišáky, anebo ve tmě, tak ten rozdíl tam bude. Takže nesnažte se podvádět, pokud uvidím nějaký kliky, háky v těchto těch nějakých porovnávačkách, já to poznám, už jsem to spoustukrát viděl, tak nebudu to hodnotit moc kladně. Takže udělejte realitu, foťte se doopravdy takový, jaký jste a my to poznáme a vybereme podle toho opravdu, kdo se změní, vytuní v pořádného superhumana co nejlíp. Tak jo, jdem na to! Pupík showdown! Slíkneme se všichni, bude to chvilka studu, nevadí. Kdo by nechtěl zveřejňovat vaše fotky na internetu, samozřejmě to dělat nebudu, takže neblbněte, jo. A teďka teda, normální nějaký trenky, holky prostě, já nevím co, nějaký trenky, kraťasy, kraťásky, kalhotky, cokoliv budete uznávat za vhodný. Nějakou podprdu, sportovní podprdu, prostě to nějak musíme vydržet. Jinak to nejde, aby jsme to poznali, jo. Takže, postavíme se úplně normálně, ukážeme svý tlustý kejty, mírně. Roztáhnete ramena, jenom jakože se nadechnete mírně do hrudníku. Necháte břicho úplně normálně, nevyvalený, nezatažený, prostě normálně. A jenom ho zatnete, jako kdybych vás do něj chtěl prašit, abyste to čekali, jo? Takže mírnej, normální postoj na šíři ramen. Mírně se nadechnout do hrudníku a zatnout břišáky. Klik! Takhle my se vyfotíme, jo? Nic víc. Potom se otočíme. Postavíme se úplně stejně, koukáme rovně, mírně se nafoukne do hrudníku, zatneme břišáky. Tyhle ty fotky takhle zepředu a zezadu nějak dáme vedle sebe, pod sebe, úplně jedno. A potom ještě budeme v ruce držet nějakou A4. Řeknu ještě barvu, nebo řeknu prostě, jak ta A4 bude vypadat a co na ní bude napsaný. A tím pádem potom vlastně vy nebudete moci podvádět, že byste tam dali nějakou starší fotku. Takže vlastně budete takhle a tady v ruce budete držet nějakou viditelnou A4, na který bude napsáno něco úplně jednoduchého, nebudete muset nic schánět. Bude tam napsáno něco, co si vymyslím prostě v den soutěže, abyste opravdu přibližně v tyhle dny, kdy budeme startovat, šli, napsali si to a šli a doopravdy se vyfotili. Takže vlastně znovu jenom tady tohle zdůrazním a jediná trapná část, že budete muset být ve spodním prádle, budete mírně nadechlý, zpevněný břicho, nic víc, nezadržený, nevyvalený, nedělat na schvál na začátku tohle a potom jakoby na konci tohle z toho buďte stejný před, stejný po, ve stejné místnosti, na stejný foťák a za stejného světla. Za lepšího světla, za horšího světla je to jedno, jde nám potom jenom o to porovnání, aby jsme viděli, že jste opravdu třeba zlepšili držení těla, že jste nabrali nějaký svaly, abyste nedrželi jenom nějakou šílenou hladovku a že prostě jste zhubli okolo těchhletěch oblastí vašeho těla, že prostě celkově jste udělali největší kus práce, nejvíce vám to povedlo, nejlíp a nejefektivněji jste změnili vaše tělo. 5 nejlepších, který podle našich očí nejlíp změnili svoje tělo, se dostanou do finále,
ty budou vlastně už vítězové, všech těle těch pět lidí dostane nějaký ceny a potom lidi budou hlasovat, kdo z nich dostane ty větší a kdo z nich dostane ty menší. Takže budu se na vás všech pět těšit, budu se těšit hlavně na úplně vás všechny, doufám, že se zúčastníte, doufám, že budete makat, pokud se nezúčastníte, vůbec to nevadí, jeďte sami, zhubněte, nabírejte, dělejte, co budete chtít, hlavně neseďte doma na zadku, hlavně něco dělejte, běžte si za svými cíly, za svými sny, makejte na 100% a budete, poznáte, že budete se sebou spokojenější a že budete mnohem motivovanější, než byste byli, bývali byli, kdybyste nic nedělali a pokračovali v chlastání jako na nový rok. Kouknem se ještě na nějaký dvě, tři otázky, které jste psali u minulého videa. Čau Leši, hodně mě zaujal tvůj projekt, chtěl bych být jeho součástí, říkal jsi něco o hubnutí, jenže já cvičím už jeden rok, proto nevím, jestli se do soutěže můžu zapojit, takže jsem se chtěl zeptat, jestli se bude hodnotit forma i s troškou svalů před a po. Předem děkuju za odpověď. Určitě, jak jsem říkal, i když budeš cvičit 10 let, rozhodně máš šanci, stejně jako ten, co cvičí prostě třeba půl roku a bude třeba tlustší, ty budeš už hubenější. Když si například u tebe objednám jídelníček pro hubnutí nebo u někoho jiného, platí to, nebo si to všechno musíme organizovat sami a trenéři nejsou povoleni. Jak chceš, u mě, u cizího, sám, je to na tobě, je mě to jedno. Jdu do toho, už je na čase, když mi bude 30 roků a těch 115 kg a 180 cm není žádná sláva. Rozhodně, klidně můžeš jít. Já jsem Aleši tak tlustej a tuk je na mě tak zažraný, že bych potřeboval na soutěž 5 roku. Každopádně chtěl jsem je napsat, že ta infografika je velký top. Ty vole, svegli v ťáku. Co když tam budou lidi na steroidech, pak naturálové budou hodně v nevýhodě. Já se ti omlouvám, nebudu objíždět všechny zúčastněný a dělat jim krevní testy, prostě. Já nevím, jako jo, prostě každýho věc, omlouvám se za tohle, no to já to nějak neohlídám, nejsem žádná super hlídená federace, to mě musíte odpustit. Takže to je jenom pro ty, co hubnou, to se mi jako ektomorfovi, co v životě nebyl tlustej, nelíbí. Omlouvám se ti, prostě bohužel to je takhle. Uvidíme, třeba na podzim bude nějaká nabíračka, ale ta se bude hodnotit velice těžce. Já se sice nezúčastním, budu makat sám, pro sebe, jen tak for fun. Určitě dobrý, makej. Jaká bude cena za VIP? Už jsem to říkal, neskutečná motivace, hlavně pro naturály. To jsem moc rád, to je cíl celého tohohle z toho projektu. Čau Aleši, můžem se zapojit do soutěže, když jsem ze Slovenska. Samozřejmě můžeš, není vůbec problém. Chci se jen zeptat, můžu se zapojit, když mě je 14 roků? Asi můžeš, to na tobě. Já vím, že třeba úplně nebudete nejspokojenější s tou cenou toho vstupu, každopádně znova si říkám, že doufám, že chápete, jako když vám tady se snažím dát nějakou cenu, nějakou motivaci, samozřejmě i na tom VIP, to chci mít nějak udělaný pěkně, férově, chci to mít na jednom místě, chci to mít udělaný profesionálně, tak prostě mě to taky stojí nějaký peníze, stojí mě to čas, stojí mě to úsilí a prostě nejde to úplně zadarmo. Nepracuju taky na tom sám, je tam zapojených spousta dalších lidí, takže já doufám, že to pochopíte, doufám, že teda ještě jednou, že se zúčastníte a přeju vám ještě jednou nový rok, přeju vám hodně štěstí, pořádně ať to roste a jak už psali někteří v těch komentářích, ať budete makat v tyhle soutěži nebo bez tyhle soutěže, je to úplně jedno, jsme tady hlavně kvůli motivaci, aby jsme se všichni zlepšili a dělali, co nás baví. Tak jo, mějte se parádně, uvidíme se někde u dalšího videa. Doufám, že se vám to všechno bude líbit. Makejte a nevzdávejte se.